V druhém dopoledním bloku budeme hovořit o terapii Parkinsonovy nemoci a jejich komplikacích, ale ještě než začneme, rád bych vám představil představitele společnosti Parkinson, paní Kaflovou, paní Večlovou, paní Opltovou a pana inženýra Knéře, kteří by nám něco chtěli říct a vše, co nám chtějí říct, ponechám na jejich režii. Tak kdo začne? Dobrý den. Já dovolte, abych se představila, jmenuji se Irena Kafnova a jsem pacient po operaci debostelí. Jinak tuto nemoc mám už asi 12 let. A tímto chci poděkovat lékařské vědě, že mě vrátila zase o obrovský kus zpátky do života. Vážené dámy a vážení pánové, máme zde v krátkosti představit společnost Parkinson občanské sdružení. Nejprve nám ale dovolte pokusit se popsat pocity nemocného. Přítel party a občas si důvěrně říkáme i našim soukromníkům na celý život. Má řadu prostředků, kterými nás omezuje. V začátku se dá utéct. Už nemůžete chodit, stačí běžet a i vám to funguje. Pak přijdou léky a párky na čas téměř zmizí z našeho života. Později je sice opět zpátky v plné síle, ale máme každý svou vlastní pracovní dobu. Chvíli vládne on, chvíli nemocný. Postupně nám párky užírá čas pro koníčky a zábavu. Pak nám nedovolí pracovat. Pomalu nahodává a trhá naše vztahy. Postupem doby jsme rádi, že se dokážeme s vypětím sil obstarat. Jen zřídka máme čas říct si blízkým, že ji máme rádi a musíme se radovat věcí, nad kterými každý pláče. Přesto můžeme prožívat každý okamžik zdraví. Kdo jiný má to štěstí několikrát denně znova ožít, stačí jen mít trpělivost a těšit se na ten okamžik. Obdiv a úctu rodinám, které se později starají o svého pacienta. Ostudě nás všech přečte u nás bez možnosti odpočinku a zvědomím, že pomoc i drahého zařízení je vesměs velmi špatná až fatální. Společnost Parkinson byla založena v roce 1994 z podnětu lékařů neurologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Odbornými garanty společnosti a jejich klubů jsou zkušení lékaři. Cílem společnosti je snaha o co možná nejlepší kvalitu života Parkinsoniků a jejich rodin. A o zlepšení celospolečenského postavení nemocných. Společnost Parkinson nabízí zejména možnost sociálních kontaktů, a to jak nemocných, tak pečujících. Organizuje rehabilitační cvičení, logopedickou péči v klubech i na rekondičních pobytech. Vydává oblíbený časopis, který obdrží každý člen zdarma. Webová prezentace nabízí informace, ale zejména časovou hovornu a veřejné fórum všem potřebným. Spolu s lékaři pak snaží o zlepšení obecného povědomí o Parkinsonově nemoci, a to jak u laické, tak i odborné veřejnosti. Pořádá benefiční koncerty, sportovní a společenské akce, snaží se získat prostor v médiích. Například výstup na horu Říp, Parkinsoniádu, sportovní den v Předměřicích, ostravskou osvětovou akci v domě knihy Librek, tiskové konference a přednášky v Brně a další. Snaží se oslovit veřejnost svými i evropskými iniciativy v rámci EBDA. Společnost přistupuje zodpovědně ke svému poslání a rozvíjí své aktivity. Počet členů vzrostl během posledních 3 let o 43% na 2150. Profilují se ambiciozní kluby, což podnětu probíhá diskuze o statutu klubů. Před námi tak nyní stojí úkol formulovat pravomoci tak, aby se finance rozdělovaly solidárně. Aby se nezapomínalo na ty z nás, kteří jsou ponecháni v nemoci sami často v nedůstojných podmínkách, či jsou odkázáni na každodenní hrdinství pečujících blízkých. Vážené dámy a pánové, občas se hovoří o potřebě změn. Jmenujeme se to deklaraci VHO proti nemoci, iniciativu EBDY či naši výzvu. Mimochodem text máme k dispozici na našem stolečku.
Společnost Parkinson jen těžko sama dosáhne potřebných změn v legislativě, těžko donutí státní aparát k jinému přístupu. Bude nutná odvaha mnoha příslušníků lékařského stavu, odvaha říci, že vše není dokonalé, odvaha říci, že odborná neurologická péče až na světové úrovni nestačí. Děkujeme vám. Já bych vám chtěl všem moc poděkovat. Já myslím, že to, co už říkal profesor Růžička na konci své přednášky, to, že za těch 15 let jedna z těch velkých změn kolem Parkinsonovy nemoci je společnost, jejíž vy jste představitelé, a to, s jakou samozřejmostí a naléhavostí vystupujete před odbornou veřejností, ale i v médiích a tak dále. Já si myslím, že to je naprosto nedocenitelná aktivita a že ji děláte velmi dobře. A já chápu, že prostě často narazíte i na nepochopení nebo neochotu ze strany lékařů a zdravotnického personálu. A to myslím si, že my nejsme jako Česká republika výjimkou v jinak dokonalém světě. A já si myslím, že tohle je ta hlavní cesta, jakým způsobem se domůžete svých práv. A já vám k tomu za celý náš tým držím palce a budeme vám všichni pomáhat. Tak, mimochodem,